Co děti? Mají si v Litoměřicích kde hrát? To je název veřejné diskuze, která proběhla v úterý v sále Gotického hradu. Setkání bylo určené pro rodiče, prarodiče, podnikatele, aktivní občany a organizace zabývající se volnočasovými aktivitami a zúčastnilo se ho 42 lidí. Dneska mají možnost ti, co přišli na kulatý stůl na diskuzní fórum, zaznamenat, s čím jsou spokojeni nebo co se jim nelíbí. Jsme rádi, že práce u stolů je velmi aktivní, jsou zaznamenávány náměty a v diskuzi potom bude možno hodnotit, komentovat, co se napsalo. Vše bude zaznamenáno, zápis najdete jako vždy na webu Zdravého města společně s prezentací, která tady dneska byla, takže i ti, co nepřišli, se budou moct podívat na vše, o čem se dnes jednalo. Z diskuze vyplynulo, že dětských hřišť v Litoměřicích je dostatek. Některá z nich je však třeba podle rodičů dovybavit, například hřiště soukromé základní školy Lingua Universal. Vylepšit je třeba i podmínky pro cyklisty. Dále chybí zázemí pro pohybové aktivity, především v zimním období. A vylepšit by se mělo také zázemí na Mostné hoře. Já tě taky tady Sláťo podpořím. Dáme teda těm taky sobě, že jo? Určitě jednu z věcí, které jsme napsali, že je problém, tak je oblast Mostné hory, kterou bychom chtěli tímto podpořit, aby tady došlo k revitalizaci této oblasti, protože je vlastně toto krásné místo pro třeba trávení volného času, ale není to úplně dostačující v současné době. Mně vadí to stravování v Litoměřicích a ta nová vyhláška o tom, že děti musí povinně mít polívku a rodiče musí povinně platit, že si nemůžeme vybrat. Takže to je pro mě teď momentálně a vůbec pro litoměřické maminky hodně, hodně důležitý. Jsme nucený dělat něco, co nechceme. Veřejná diskuze byla podpořena z projektu Ready 21 z programu Švýcarsko-české spolupráce Ministerstva životního prostředí.